Ty jsi kriminálník. Život je křehký, bro. Jsi mi to koupil? Počkej, dej to v hlavě. Nučku. Teď hned udělej. Teď hned, jedem. Debal to. Doufám, že to nikdo nevydá. No, tak vole, otevřel jsem to, jo. Tak čau. Gerenge, bengerenge. Wow. Se rád na to, pičo, co si o sobě myslíš, mora? To bude dneska jenom o tobě, já si tu budu mastit tu píču. Když si mastí do krku. Pičo, já to ukážu, jak se to dělá, vole. Tvoji stres jako posunu. Jako prostě drží jak totální degen, sámo, jebe ti. Ne, pičo, já nemůžu. Oh fuck. Tak mi, že má červenou hlavu, pičo. Hlavně, Řekni, co se teďka děje. vedro, vycházené pivo. Oh fuck, auto. No a kamže teďka jdeme? Poběž to na kameru. Jdu domů se převlízt a jdu si dát pivo. Je to alkáč, no je to jasný. Co si jdeš koupit? Pitíčko. Kafe, moča. Co mám koupit za pitíčko? Hej, něco vycházeného, pičo. Jo, co to je? Oh fuck. Kokr španěl. Máš tam Red Bull, kanabis, vožko. Nemám přesně nic. Si vemu tu koruninu, pičo. Já nevidím, bro. Tady zatím. Ukáž. A to je hovno, to je špatná, hej. To je matka, to si Počkej, dobrý kam, počkej, podeš to. Tam je... Co to je tohleto? Oh fuck. No, merinda. Mango. Nezeb. Pavlík 8765. Tak se ukáž, bro, ukáž svůj skills.
Musíš dělat obsidian trapu? Zakopil se Apple a dám mu to. Jaškara ty lovato. And we have matching boots and kalhots. These boots it's very long. Já bych taky mará, tak šum, počkej. Čekám. Jedem. Jo. Nekezamávej, rychle než odjedu. Hej, víš, co si vzpomínám? La long, long, come on! A teď jsme se ocitli v bowlu, v místním skateparku, jo. Krásně. A teď jdu ukázat ten North Scooters, aby si mě konečně všimli. Shoutout Marek Lane. Shoutout Marek Lane. Jsi dobrý? Já jsem přepadl přes záda, viděl jsem mora, úplně crazy, kámo. Jebat to. Jiný úhel, píče. O, ajde. O, ajde. Teď to dá, vole, teď to dá. No tak píču udělá, vole. Jede, vole, jede, vole. Oh! Fuck off, not face, pičo. Teď ti to neřeknu, pičo. Kdo tě přepadl? Marek Lane. ne, kdo tě přepadl? To řekni, kdy? Přepadlo hovnový lupič. To jsem životě neřekl, kámo. Jo. Tak si kokot. Tak jeď už. Co jdu na tak? Já ho neodkopnu. Tak se na to vysral, píčus. Dobrý, teď. Máš to na kameře. To mě přepadla koloběžka. Máš to na kameře, jděte na tyho nechty.
Jestli si poškrábal prděl. Ukaž to. Ne, ono to tam nepůjde vidět, bro. Je to... Čipopeme kepo. Raz, dva, tři, teď. To je kokot. Raz, dva, tři, teď. Aha, konečně. Tak jo, tak pojď sem, vole. Bajde hrajeme Game of School. Už po třetí. Ne, poprvé. Tak jelikož prostě chci, tak tam udělám frombor takový. No. Jeď prostě fromborko na první. Dělal jsem krásný začátek dobrý a pak jsem se překlonil. Dobrý. Tak jo, když chceš být takový člověk, tak si to rozdáme, jo? Bracho, co lehčího tam mám dát, tak fromborko. Kamo, nevím, double fromborko. Chceš to vidět, píčo? Já ne. Crazy board slide. Oh! Ne, nevezmeš to už? Ty jsi mě nenatáčel celou dobu? Natáčel. Jo, proč jsem když jsem se Dělal jsem jak hned. Krása. Podle mě se to sekne, ale... Fromborkem. Ne, to byla From 50. Musím tam jet. Aha. Chvilku stačí. Aha. Chvilku, jo? Bo po chvilce co přejedeš. Ono to točí na výšku do píče. Že ty jsi to vypl, ty zmrde. Píčerci se nezapoutej tak nikdy už asi. Píčo, fuj, more, co mi to zadáváš za mrtky? Fuj, píčo. Ne, píčo, já mám si písmeno, kámo. Kámo, udělej to. 50 ti udělám, ale From 50, kámo, ne. To je lehčí. Není. Jo no, tak Tak aspoň pokus. aspoň pokus, no. To by se nedí toho hovna. A toto by se stalo a to je v píči, chápeš, ty vole. Co umíš to snad? Ne. Počkej, já přemýšlím. Všechny moje myšlenky mi vyjebe z hlavy. Tak víš co? Já to tady můžu teď ukončit, jestli chceš. Ano, chci to ukončit. Ještě jednou? Prohrál jsem. 3 triky, 3 písmena. Zajebal jste. To je taky... Vip bar. Vip bar. Bar whip? OK. Ne, vip bar. Jakože toto? Ano, přesně to. Tak jo.
Seru na to všechno je sračka. No moje řeči. Jsem se přetočil do piče. Co tam byl? A další, webbar. Ne, bar web jo. Tak jo, tak jo. A tak co je? Ten byl nechuťácký. To nevadí, mám v klíči. Kdo řekne, že to bylo sketchy, ať mi vylíže. Ježiši. A no to. Jsi kokot? Dobré jebate záda. Jsem se nasral. Dobré jebate záda. Ty malá sprostá piča, nevíš, jako je to pozrieť. Moje To říkám, vole, že jsem se nasral, ne? Co teď?